Dobrý den, vážení a drazí, vítám vás u dalšího dílu Hry Darkness Dungeon. Dneska máme zase bosý díl. Vidíte, vybral jsem tady zvučného proroka. A to především pro tuhle cetku, která nám navýší léčebné dovednosti u pany. Máme tady také nové tři rekruty. Máme tady, koho tady máme? Hinatu, Darebačku. Pak tady máme Divoženku, panu a Tominuse, lovce lidí, pochopitelně, jak jinak. No a ta naše parta je poměrně nevyvážená. Máme spoustu nemocí. Máme, kdo by nás léčil v podstatě. A teď jsem zapomněl, že jsem je zapomněl povýšit ještě, takže se na to podíváme. Oh, tady je hodně co povyšovat. U holky tady, pojď. No jo, ty se už víc nepovýšíš, veď? Potřebujeme utočit hlavně do zádu. Protože, jak víme, tak prorok se drží především zádu. Ale tady to navýšit můžeme, takže to uděláme. Označ něco na označení, aby jsme zvýšili náš útok. A tady máme jediné léčení. Tohle možná nebudeme potřebovat, ale taky si to oživíme. Tohle nebudeme, střel na slepo, i když to ještě dělá. Plus rychlost. To nebudeme používat. Mrtvej kořeň půjde s námi, protože střílí do zádu. To se nám určitě hodí. Naváděná střela. To bychom taky mohli použít. Rozhodně. A krvácení nám k ničemu. Že jdeme jako kostlivcům. A poslední pa Jakub. Ten má všechno povýšené. To má pěkně povýšené, ale chlapec. Tady povýšíme ještě zbraně, půjde-li to. Mrtvý kořeň, ano. Leni, pojď, taky si povýš. A Brita. No, tratili jsme poměrně dost peněz, 10 000 pryč. Ještě se podíváme, jestli nemůžeme něco na... Můžeme! Můžeme, jestli v tomhle případě vylepšíme zbroj. Že mám strach o jejich život. A mě nic nezbyde. Mně nic nezbyde. Bude zajímavý souboj. Můžeme něco prodat? O jo, můžeme prodat od rána do večera. Od rána do večera můžeme prodávat. No. Takže bychom mohli nastoupit, zazásobit a vyrazit. Takže pochopitelně si vezmeme co nejvíc jídla, to je samozřejmost. Vezmeme si, co si vezmeme, dvě lopaty. Proti se ti jen tak lehce, ale vzal bych toho víc proti krvácení. Dvě bylinky, dva klíče, dvě vody. A máme to jen tak tak na pár pochodní. Tak jdeme na to. Další boss naší kolekce, vidím, že nás už spozdalý sleduje. Oči má připravené. Máme připravené své zbraně, pochopitelně. Ha, já jen doufám, že to přežijeme. Nemáme léčitele, v podstatě. Lenka to asi všechno nedoléčí. Uvidíme, jaký bude dungeon. Chtěl se k bossovi dostaneme velice rychle, anebo, ano, anebo pomalu. A tak to bude tímto směrem. Tak se vrhneme přímo do toho. Nebude mě sbírat zatím. Maximálně. Aha. Takže pás hned za 8. No, to nezačíná pěkně, toho života bude málo. S tím stresem se nějak poradíme, ale... Já jsem vlastně neukázal ani cetky, takže já vám ji ukážu teď, až skončíme tenhle ten souboj. Koho bys mohl? Tohle bys mohl omráčit zatím. A posunout, výborně. Pochopitelně jsem si asi neupravil zbraně, mám tam krvácení. Ne, už to zaříkávají. Ale to nám zase tak nevadí, ten stres mi zvládneme. Pojď, zabij. Ne, za 8 jenom. To je málo. Tak, potřebujeme unikat, to rozhodně. Výborně. Mrtvej kořeň, pěkně unikáš.
Tak, léně nám tady trošku poškodila, ale málo jenom. Tak a můžeme, mohli bychom zabíjet už. Výborně, výborně, Jaku. Ajaj, to ale nebylo pěkné. Tak pojď tuhle, dobře. No, krvácení. Na tebe působí? No, 200% odolnost. Nádhera, nádhera. Ostří sekry, ale tam je kritický. Ajaj. Brito, drž se. Jde do tuhýho, hele. Bude boss. Musíme se držet. Takže pticetky, takže tady jsme dali Britě už darebačce klasicky. Jedinou cetku pro darebačku, kterou máme. Což nám snižuje stres a zvyšuje přesnost. A maximální zdraví a 6 odolnost vůči smrtící ráně. Minus 6%, pozor na to. Pak tu máme Lenku, té jsme dali plus 1 kritický. Ohlenice pomsty. Prsten krve žíznivosti. Míň jídla spotřebuje, což je pěkné. A 10% maximálního zdraví. Únik ale 4. No, uvidíme. Jakub tady má vzácnou talisman rychlého tasení. Má v krvním obraze má nějakou stopu, ale hlavně v prvním kole má plus 8 rychlosti a zvýšený kritický útok. A mučenickou pečeť. Pokud se nám dostane na práh smrti, tak má brutálně zvýšené poškození a kritický. A má odolnost vůči smrtící ráně. No a poslední je mrtvej kořeň. Ten má starobylou láhev předka, těžce zaplacenou, 25% maximálního zdraví a 10% navyšování stresu. A hrdinu v prsten tomu zvyšuje šanci na stav povznesenosti, což by se nám mohlo hodit, pokud zešílí. Určitě by se nám hodil takový hrdina. Tak jo, tak jdeme dál. Už nám moc těch místností rozbývá ještě dost. Aha, aha, ty si pískáš, takže ty seš, budeš krást a máš sněď a dobře ti tak. Ale já tě musím vyléčit. A už to nedělej, chlapče. A Linka je nedočkavá. Těší se na svého prvního bosíka. A překvapení, výborně to potřebujeme. Budeme asi vraždit rovnou, nebo co budeme dělat? Ne, únik, tohle tam mě, ho nemám, ne, já nemám rád všechny vlastně, to už víme. Tak a střílej. To krásně. No, kořeň, dobře ty. Ale. Dneska se děsíte. Trefa do černého. U bossu to zase bude. Já nechci kritický dávat. Ne, ne, ne. Ostří sekary. Únik. Ne, to, ty to máš, co tam máš? Máš nějaký neuvěřitelný únik. 20, má 20 únik. To je opravdu neuvěřitelné. Tak, další bojovník padl. Zase začíná být optimista. My si označíme jen tak lehce, to se určitě vyplatí. Bolesné, bolesné. Mohli bychom léčit teda lehce? No za 3, to je poměrně málo, ale to se nedá nic dělat. Musíme se s tím spokojit. Mrtvá váha. Tak pojď, chlapče. Ne, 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 s ní to nehne. S Britou to rozhodně nehne. A počkat, proti označenému, ne proti ochromenému. No ale je po něm, výborně. Máme tady nějakou cetku, tuhle ještě nemáme. Výborně. Vyjde se nám to sem jen tak tak. Určitě si zatopíme, abych nezapomněl po minulém žem vysílání. Takže musím také svítit. Už jsem si na to odvykl skoro. Jak vidíte, se dala to jenom tří jídla, protože Lenka má... Lenka nemá hlad prostě. Ta je taková, ona prostě nemá hlad. Drží dietu, aby se vešla do své zbroje. Tak. Tím, co hrdinové směle vykračují vpřed, mě obestírá už určitá obava, ale zatím se držíme. A to se může pochopitelně změnit. Hrajeme Darkness Dungeon. To se může velice rychle změnit, zvlášť, že tady máme tohle střelce. A ten musí první. No, ty půjdeš první. Za 7. Ty si dělej, co chceš. Výjimečně to máš povolené. Ale ty si nedělej, co chceš.
Co naříznout? Ne, to nepomůže. Střelit. Ještě málo? To ne. A už hraje. A teď to bude heketický? Ne, za 4, dobře. Dobře to udělal. No ale my na něj nemůžeme. Musíme se vyhnout tomu poškození. A takhle se nevyhneme, ale. To je za 10. Únik. Ne, ne, ne. To není možný tohle. Ty zastřel tuhle besty. Teď kritický, ano, ano, dobře. Nechci vědět, kam jsi to chtěla. Prostě mi na koreň a ne. Koreň ten vás zvládne všechny. Tak, stres, ano, to víme. To zvládneme snad. No, za 20. No, vypadá dobře. Chcípni. Chcípni, děvče, chlapče. Tak. Je to jenom obránce. A měl jsem si ho označit. Měl jsem si ho označit. Petře, ty pojď do popředí. Petře, pardon, kořeň. Pochopitelně, kořeň. Kořeň nastaví svůj život. Tak výborně, takže další parta je dole. A my už pomaličku. Polehoučku. Čekat, já mám ty vlastnosti dobře nastavené. Tohle nepotřebujeme, to víme od začátku. Tak, takhle. Co ty, holka jedna? Tohle ne, to my nechceme. Chceme tohle. Ochromení do předních řad taky nepotřebujeme. Budeme se třeba chtít léčit, eventuálně. No, to my už jsme vyzkoušeli. Co ty? Přitažení asi ne. Tohleto krvácení bychom si tam mohli dát. Označení má Lenka, takže si dáme takhle. Ochranu mít tam nebude, uvidíme, uvidíme. A Léňa má. Tady má označení. Tohle nebudeme potřebovat, takže takhle bychom to udělali. Takhle by to bylo optimální. Co nám tady nesedí? Pečkat. Takhle, takhle jsme to chtěli, tak výborně. Tak jdeme dál, jdeme na bosíka. A počkat, tady by mohl být nějaký bonus. Máme vodu, máme. Božská přízeň. A tak jsme se vyléčili, proč ne? No a zbývají nám už jenom dvě místnosti. No, pas není dobrá. Za 10. No a my se vlastně vyspíme, takže... Když budeme spát... Proč jsem to bral? Jídlo, aha. Dobře. Takže poslední místnost před bosem, předpokládám. Máme tady hodně soubojů. Ale překvapení, výborně, a teď do nich. Ty střelci musí padnout. No krvácení ne. Krvácení ne. Jak my jsme Takhle, tohle omráčíme. Takže na to mi asi nedošáhneme jen tak. A budeme střídat tohodle. Tá, přesně, ano, do lepky. Ty ho ještě švihni. Tak, nádhera. První padnul. A teď na koho? Dobře, takhle jsem to přesně chtěl. Ano, trefa do černého. No, za 7. Ten umí taky potrápit. Kostlivý voják. Únik, jak jsme očekávali, pochopitelně. No, ne, tohle ne, tohle taky ne. Dáme si nástřel. Ty bys ho mohl dorazit, holka, výborně. Ty bys ho mohl omráčit, obránce. Jde to vůbec, kolik má? A omráčení, výborně. A ty na ní nemůžeš, ani označit ho nemůžeš. Tak se vyléčíš. Ne, sebe nemůžeš, aha. Tak koreňa vyléč, když ten se neustále vyhýbá. Nastřelit nemůžeš, kontaktní souboj. Tak dáme na 3. Sice za 2 jenom, ale doufám, že Brita to vyřídí. Ne, za 9. To by mohla být koncovka. Tak, výborně.
Teď je otázka, jestli jít spát nebo nespat. Já se podívám na ty jejich schopnosti. Kopitáně doplnice želby nebylo na škodu. Takže co my tady máme za kempovací schopnosti? No, měli bychom to asi udělat. Měli bychom to udělat. Za 6, výborně. Máme tady něco proti přepadení? Aby jsme hráli na jistotu. Tak, to je ono. Takže máme proti přepadení. Tohle se nám nehodí. To určitě posílíme Britu. Takže nabroušení kopí. Tohle to rozhodně. A kolik máme zbývá? Ještě 2 body. Tak to už teď asi moc nepořešíme. Něco proti stresu. Tak a jdeme na to. Takže Brita je klíčový hráč. Protože bude mít neuvěřitelné, ukáž jaký tam je. Kritický přesnost, 20% poškození. Ostatní jsou na tom jakž takž. Takže nepotkáme nějaký nepříjemný souboj. Takže ještě... Ne, nebudeme se jí zatápět a... Ano, ano, pochodem vchod. Tady nám to kleslo hned. Máme ho tady, kluka jednoho. Zvučného. Začíná ale pěkně. Takže jak my začneme? Krvácení za 0. Takže ho můžeme rozkrvácet pěkně. A je to za 4 body. Výborně. Ale ty bys mohl si trošku navýšit poškození v těch prvních kolech. Označení, výborně. A Brito, teď to dáš. Ukaž to, hele. Za 10 jenom, čekal jsem kritický. Teď to bude, wow, to bude bolet. Ne, zatím ne. Omráčení, no to ještě přijde. A zřícení trosek, ajaj. 16-22. No, asi bude mít problém. Tak, Brita má kolik života? Doufám, že dost. A už střílíme za 12. Můžeme ho... Čekat, Brita. Za 16. Už je v polovině. Tady jsme unikli, ale tady má... A to je jedno poškození, to je v pohodě. Tak, Brita za 23. Ajaj, on jde po našich děvčatech. Takže musíme rychle řešit situaci. Ano, tak jsem to myslel přesně tak. Tak, a my ho můžeme omráčit. 100%. Máš 144, ale... Je to risk. Ale riska prostě musíme. Ne, odolnost. Ale Brito, krásně. Ještě pojď. Lenko. Je to tam, tak to byla fantazie. S tímhle jsem ani nepočítal, to bude takhle snadno. Čekal jsem mrtvou skupinku, takže vidíte, že s takovouhle poměrně neideální skupinkou se to dá vyhrát. Něco vyhodíme. Ale co? Přátelé, co? Cetka, to je pěkné. Ukazujeme tohle. Ano. Ještě něco vyhodit. Určitě vyhodíme něco špatně. No, budeme pokračovat dál. Máme tady ještě nějaké jídlo, jak ho zpracujeme. Doufejme, že nám to chvilku vydrží. Na tom slečení nejsme dobře, plno. Máme si 8 jídla. A jdeme zpět. Aha, jsem si hodil s vodu. Pojď, ty se vyhneš šemu, kořeň. Máme tam dárky. Výborně. Psach pytle je můj, to je rozhodně. To nepochybujte.
Redemptiona truhlice, pojď. Výborně. Mám z toho radost. Čekal jsem první fail. A ono to dopadlo dobře. Nadmíru dobře, jsem nečekal, že to bude tak rychle. To označení tam hrálo velkou úlohu. Rozhodně. A to, že jsme se dostali k bossovi v tak dobré kondici, to bylo naprosto ideální. Pochopitelně, ještě se to může pokazit. Ještě bych nejásal. Čekaj, teď jsem si doplnil světlo. Sakra. Tady nemůžeme nic použít. A jej, došlo k nehodě. Sněď. A to vydržíme. To zvládneme. No, doufám, že to projdeme celé, ten dungeon. Když to léčení nemáme, no. Tady trošičku... Trošičku léňa. Nechali jsme si ho, nechali. Možná bych to mohl ještě změnit. Tohle bych nechal a tohle bych takhle změnil. Tak. Kam dál? To uvidíš, počkej. Počkej, počkej. A my nemáme na listě nic, ale potřebujeme. A nechci nic vyhazovat. Co to je běžná? 20% odolnost vůči ochromení. Klíče vyhodit se mi nechce. Lopaty vyhodit se mi nechce. Scouting žádný. Jídlo potřebujem. To je situace. Jsem vyhodil 750, jsem vyhodil. No podíváme se do těch prázdných místností. Trošku si, ano, tady, přitopníme si teď až. No, relativně slabá skupinka, ale musíme se pochopitelně, já mám tam to krvácení, zbavit tohohle toho filuty. Tak ho omráčíme, doufám. Ano, výborně. A hned by hrál lišák jeden. Tebe zabijeme, nezabijeme, pochopitelně jak jinak. Za 4, oni docela dost ty ubírají, 4 je v této situaci poměrně dost. A ty bys mohla léčit? Za 3, to je málo. To se možná měl vraždit. Opět únik, standardně. Počkej, tebe zabijeme, ty jsi nepříjemný. A zas ten kalich. Achu, kořeň, jsi nebezpečný. Ten 20 únik, to je fantazie. No, škoda Linko, že nebyl kritický. A teď už bychom měli dorazit, pojď. Tak, máme tady toho chcípáčka jenom. Aby ses mohla vyléčit, viď? Trošku si navíš šiši. Útok. Aby únik. A, to je, no to je neuvěřitelný. Kolikže máš ten únik? 20. To je fantazie. Pojď ho napíchnout. Za 5. A ty ho doraž. Tak výborně, výborně. Můžeme se, zase tady jsou tyhle suroviny. Nic nechci vyhazovat. Ty peníze se ještě hodí. A mám jich tady 12, vyhodit, šup. Tak, co nás tady čeká? A ne, mine. Na další souboj, tady těch soubojů je poměrně dost. Přitáhnem si tě? Ne, to je jenom zásek. Kolik máš? 119%? No ty máš 200%. To bych nedal. To nedám. Tak za 10, ano. A je to tady, střela z kuše. Za 4, to jde. Ne, únik, další. Neustále unikáme. Tak koho? Tebe určitě. Kušíník, Tak cípáčka dám jen tak na chuť. Ty můžeš používat jenom tohle. To není pěkné. Za 2 body nikoho nezabiješ asi. No teď se nám to asi trošku zkomplikuje. Za 7.
Ještě kalich. Není příjemné. Se možná mohla vyléčit. Za dva, to je málo. To je málo. Tak, výborně, ten je mrtvý. Teď už jenom kališník a pojď, přitáhnem si ho. Vlastně nepřitáhnem, tohle to je jenom na otravu. A pochopitelně odolnost. Tak, výborně, Lenka to dokončila. Máme tady peníze, materiály. Tak pojď, ty se vyhneš šemu. Ne, nevyhneš. A mě se asi to spolu souvisí. Ale zjevně ne, posunem ti dozadu. Tady ti to nedělá dobře. Jdeme do další místnosti. Ano, to už nemáme kam dát. Tohle to nemám rád, to se mi minule mstilo. Použil jsem tři knihovny a měl jsem hrdiny ve velice nepříjemné situaci. A prázdná místnost, takže jdeme zpátky. Máme tady ještě tři místnosti. No, no, kolik máme toho jídla? 8 kousků. Jsme si mohli eventuálně ještě doléčiti. Když Brita má kolik života? 16? Má málo. Málo života má žolka. Sarkofág. Trochu pootevřený, pojď ještě ty. No ano, poklady, to máme rádi. A nedáme to tam. Jajajajajaj, co teď? No, mé oko. Mé slznaté oko. Já něco vyhazuju. Já to už jsem použil, aha. Hlad, a je to tady. Přátelé, hlad. Můžeme použít dvě jídla. Takže budeme potřebovat jenom tři jídla na doplnění všem našim hrdinům. Tak, sarkofág je prázdný a uvidíme, co ty místnosti. Tak, pavoušci, to by měla být brnkačka. Tady by i to krvácení mělo fungovat. Ano, výborně, za 4, a to je málo ještě, tak to takhle načneme. Tak. Ty se vyléčí, holka. Tady proč použijem tohleto ukulele, teda ukulele. Ježiš, jak se jmenuje? Bolas, bolas. Máme další dvě jídla, takže se můžeme se vyléčit. Já zničím ty pochodně. Pochodně to už přežijeme. Můžeme dvě jídla použít na léčení. Jedno, druhé. Neudělat chybu. Měl mít zase nějaké poklady. Nebo nemoc. To se dalo čekat, rozhodně. A zdali, tak tady hodně soubojů, ale. Tady to je nepříjemné, ale. Mračíme jednoho. A se ho obráčíme. Ale on celé nepříjemně posunul. Takže bychom to udělali... No, to jsem asi udělal chybu. Střela z kuše, ano, to známe. A on nevyhnul, poprvé kořeň nevyhnul. A teď to půjde z kopce s ním, hajte. Teď to odnese. Ne, proč to nezabila? Proč? Vysvětli, důvod. Musíme zabíjet, efektivně. Efektivní tým. Rána z noci. Počka, počka, ty bys ho zabila? 5 až 11, co má 12. Ne. Takhle. To nebyl nejlepší útok, co jsem kdy viděl. 4-4 je lepší. Teď doseknout, koho? No, oba jste nepříjemní. Ale no, Brita to dořeší, pojď, tá, výborně. Peníze musíme vzít, lopata. Scouting, to bych chtěl scouting. Tak eventuálně to ukončíme, pokud by stanovila překážka. No, výborně, to bude hodně věcí, hodně peněz. Počkejte, ty tak bude překážka za nám. Ne. Protivníci.
Takže holka moje, holka nešťastná, pojď. Za 9. Proč ne za 10? Jakube, hovoř. Hovoř, proč ne za 10? Tak bude mě vraždit. Co s nimi, přátelé, co s nimi jiného, s kostlivci? Jedině vraždit. A bolas? Nebo léčit? To má to smysl? To nemá smysl. A už zase nám došlo místo? Což to je tajná místnost? Ten klíč radši nechal. Máme dost. Máme dost boost. Další, že? Tak uvidíme. Bude další souboj, jestli ano. Ne, není. Tohle to byl... A pozor, jídlo. Ať už opatrně. Nemáme ani... A to asi ukončí, já nebudu riskovat. Tam bude skrytá místnost, já to riskuju ještě. Já vím, že jsem řekl, že nebudu riskovat, ale pokud tady bude scouting. Jakože, není. Pytel je prázdný, to je asi... Já budu asi hořce litovat. A možná už teď budu hořce litovat. Ajajajaj, tohle se možná nemělo stát. Budeme se zbavovat útoků, výborně, kritický. No švetně, a unik, unik, unikej, unikej chlapče, neustále. Dobře, dobře on. Teď se vychutnáme jenom. Chudák Brita tam bude úplně na dvě věci. Unik, takhle můžeme do nekonečna. Tohle nám vůbec nepomůže, ale můžeme posunout takhle. Ano. 5 až 9, to by nám stačilo. Jenom samotný útok. Bez krvácení, výborně. Další nástřel. Tohle dopadne dobře. Máme tady spoustu úniků. Ze strany kořeně. Kořeně? Skloňování, jak se to skloňuje? Tak, a poslední výstřel do tmy. A spoustu věcí. Ne, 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 tak jsem to nechtěl. Škapička Brita dopředu, takhle. Já hodně riskuju, ale. Máme tu tmoucí, to jsme zvyklí, nebo já jsem to zvyklý. A prázdná místnost, a já to, jestli bude hlad, tak se prokleju na místě. Nesmíte mít hlad. Co je tady? Tady? Já tam ani nepůjdu. Co tam je? Co tam je? Bedna. Pojď, kousek. Krok. Ano. Tak a zpátky. A tady nám stačí dva kroky. Dva malé klučky. Ano. Dva malé klučky pro člověka. A dost. Dost. Chraň vás ruka. Kohokoliv. A to se vyplatilo. Takže přátelé, dělali jsme bosse, další dungeon je za námi, kompletně jsme ho vyčistili. Stali jsme tu nádhernou cetku, kterou hned využijeme v některé span. A 13, 14 tisíc našeho měšce. Pár těch surovin, poměrně dost pár. Ještě se podíváme, jak dopadly naše rysy. Máme tady dvě trojky. Kořeň a Jakub si polepšili, když, jak se to vezme. Dungeons Dungeon možná lepší se držet nízko. Orlí oko. A je. Tanatofobie. Vyšování stresů. A nekrománie. No, to nedopadlo nejlíp. Tak, ve městě se nestalo nic zvláštního. Kromě Olgy, která teda si odešla někam za svojí vizí. Máme tady vylečené dvě nemoci, tady taky dvě, výborně. A u divoženky jenom jednu. To je škoda, myslím si, že... A ne, ona měla jenom jednu. Takže přátelé, děkuji za zhlédnutí a uvidíme se zase v dalším odlehčeném díle. Mějte se a čau!